apoštolská církev a je to adresa za panelárnou. A na Bohoslužbu v 9 hodin každou neděli můžete přijít a dozvědět se víc o Ježíši. Ve společenství, které věří pro jediného Boha, a to v Otce, Syna i Ducha Svatého, věříme, že Ježíš Kristus se narodil, aby vzal všechny hříchy a nemoci na kříži za každého. Že Ježíš Kristus se narodil a nechal se ukřižovat proto, aby nám vydobil věčný život, a to ke spáse. A že každý, kdo vyzná ústy Ježíše jako svého Pána a uvěří, že On nás zachránil, bude spasen, bude zachráněn. Přátelé, je to tak, že můžete přijít na bohoslužbu každou neděli v 9 hodin, kde se můžete dozvědět o Ježíši. My jsme se přišli, abychom vám pověděli dobrou zprávu o tom, že když slavíme Vánoce, není to jen tak, že slavíme narození Ježíše Krista, ale že Ježíš Kristus se narodil kvůli vám, proto, aby nám říky a nemoci na kříži, protože Adam se byl zřešili v zahradě Eden a skrze ten hry v zahradě Eden. A když si museli dávat oběti pravidelně, aby mohli žít s Bohem, neustále. Ale Bůh se rozhodl, že dá jedinou oběť, to nejdražší, co měl, jak říká Janovo evangelium, 3. kapitola 16. den. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život větší. Já jsem člověk, který jsem uvěřila před 13 lety. Jsem žena, která se v Boha vůbec nevěřila. Umírala jsem na zápal plic a Bůh ke mně sám promluvil, viděla jsem obrovské světlo a vnímala jsem pokoj a Bůh mi řekl, neboj se, já tě zachráním. Přátelé, já jsem uvěřila této dobré zprávě, ale velká změna nastala v mém životě, ať jsem přijímala osobně Pána Ježíše do svého srdce, a to tak, že jsem mu řekla, Bože, vstup do mého srdce a já jsem žena, která jezdí po městech a po obcích v České republice. Když jsem byla v zahraničí a tam jsem byla zprávě o evangeliu. Proto, aby lidé měli stejnou šanci jako já před 13 lety, aby se mohli rozhodnout pro Ježíše. Protože věřím jedné věci, že pokud nebudeme mít Pána Ježíše ve svém srdci, můžeme být dobrý lidé, tak se do nebe nemůžeme dostat. Protože Janovo evangelium 14. kapitola 16. verš je napsáno, že já jsem cesta, pravda i život, a nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. Pokud osobně nepozveme Pána Ježíše do svého srdce, to je ten důvod, proč jezdí alkáři pomohli po městech a po České republice, aby zvěstovala kudu, že je možná záchrana Ježíši Kristu, je možnost věčného života a to tak, když přijmete Pána Ježíše do svého srdce. Jak říká Římanům 10. kapitola 9. a 10. verš, vyznáš ty ústy Ježíše a srdcem uvěří, že ho Bůh poslal. Přátelé, jinak to nejde. Můžete být dobrý lidé, můžete dělat dobré věci, ale nedostanete se do nebe, pokud nebudete mít věčný život, jak říká Boží slovo. Nikdo nemůže vstoupit do nebe, pokud nepřijme Pána Ježíše jako svého Pána a Spasitele. Já jsem to udělala před 13 lety, paní, můj život se změnil, dnes jsem sama vlastní křesťanského společenství živá voda, nepocházím z města Karolina, pocházím z jiného města v České republice, ale miluji lidi, ať už je to v jakémkoliv městě, ať si tam přijme. Dostala já, aby slyšeli dobrou zprávu o Ježíši a mohli se rozhodnout a mít věčný život, jak říká Boží slovo. Proto jsem na tomto místě, aby vám zvěstovala dobrou zprávu. Ježíš Kristus byl na této zemi a on nám ukazoval Boží království. Co je Boží království na této zemi a kdokoliv se setkal s Ježíšem Kristem, jeho život nezvěděl. Každý, kdo volal Bohu, vždycky se smiloval, ale musel ho ten člověk osobně poznat. Ježíši, smiluj se. Tato, možná jste tady a chcete přijmout Pána Ježíše do svého srdce. Udáte vám věcí, máte ho ve svém srdci, to je v pořádku, ale je potřeba to vyznat úplně, protože vstupte mého srdce a staň se mým Pánem a Spasitelem. Pokud jste tady na tomto místě a chcete,
Ježíš Kristus se stal vaším pánem a spasitelem. Můžete se modlit tuto krátkou modlitbu. Protože Bůh vstoupí do vašeho srdce. A dneska, kdybyste odešli, tak půjdete opravdu do nebe. Jestli jste někdo na tomto místě a chcete přijmout Pána Ježíše do svého srdce, můžete po mně opakovat tuto krátkou modlitbu. Pane Ježíši, já věřím, že jsi Boží syn. Pane Ježíši, já ti otvírám své srdce. Vstup do mého srdce, tak se mým Pánem a Spasitelem. Očistí mě, uzdrav mě, udělej ze mě jiného člověka. Děkuji ti za to, amen. Pokud jste se modlili tuto modlitbu, věřte, že Bůh vstoupil do vašeho srdce a váš život se dostal stejný. Je také dobré, abyste navštěvovali křesťanská zhromáždění. A proto vás chci znovu pozvat v neděli 9 hodin do Apoštolské církve a adresa je za panelárnu. Pokud se chcete na něco zeptat, můžete sem ještě přijít, můžu se i za vás modlit. Nebo vám zodpovím, jinak vám děkuji za pozornost, Bůh vám žehne, Bůh vás velmi miluje. Nechcete, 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 nechcete,